Ahoj, já jsem Maki a vítám se zase u dalšího Magicraftu s Venou. Čus. A Venda se točí jak idiot. Ale můžeš mi říct, kde jsem vzala tohle? Co máš? Včelička. No, ale kde jsem ji sebrala? Nevím. No, to já taky nevím. Možná... Jo, už vím, jak jsme tady ničili ten strom. Přiletěla. Ne, to byl ten strom, jsme tam měli totiž. Tady jsme pokáceli, protože jsme opět zase něco tady dali stavět. Jo, tý vesničance, si... který to strašně moc dlouho trvá. Můžeš si že zase přestala. No, zase asi něco chce. A on tam byl strom a na tom právě byl úl, tak to mám z toho. Jinak mám absolutně plný inventář. No a co budeme Maky dneska dělat? Dneska lidi budeme vařit. Ano. Chceme Vendu otravit, takže začneme vařit. Co? A... Co? Tady někdo něco říkal? A vlastně v questbooce máme tady krásnou linku, co se týče vaření. Ano. Samozřejmě my nic jako nemáme nějak extra jako odkolik lého, že jo? Takže bychom se chtěli na to jako nějak jako pustit. Jo. Ale nejdřív na začátek na to koukám, že potřebujeme nějaký knížky na to. Ježíš, zase nějaký knížky. Jo. Tak potřebujem... to si už do toho nechce. Já jsem se na to koukal, je to úplně totálně jednoduchý. Stačí, když vezmeme normální klasickou knížku a vypálíme ji. Jo, už to vidím. Což jako je trošičku divný, já ji dám vypálit, kde máme pec nějakou. Jo, už to vidím. Prosím tě, co jsi to tady udělala? Kde, co? Tady dole. Co jsi to tady postavila? Já, mě to zmizelo, já jsem tam měla pavoučka. Aha, já jsem si říkal, k čemu to tady jako je. Máme někde pec? Pec? Nahoře? No proč je nahoře? Protože tady dole jsem ještě neudělala. Teda myslím, že tady nahoře, jo, tady máš nějakou. Jo, a potřebujeme dřevo. No, dřevo mám. No, tak pojď na zápal, víš. Jo, a kde seš? Tady. Jo, vždyť tady máš taky pec. Jdu tam, dobře, no, tak už ne, jsme tady. Ne, pojď sem už, bože. Jako, nevím, asi jdu tam, co je nejbliž, ne? Ta, pardon, co je nejdál. Pardon, jsem viděl první tady, no. Jo, ale všimla jsem si, že my budeme potřebovat nějaký divný, nějaký terakotu, nějakou, jo, to je klej, co potřebujeme vypadat. No, klej. To nějak dáme dohromady, hele, klej, máme tady tohle tu Cooking krásný. For Blockheads se to jmenuje, no, jo. To budeme potřebovat jako hodně, to je hezký. My potřebujeme Cooking for Blockheads číslo 2, na to, aby jsme si udělali teda cooking table. Okay. Což se udělá pomocí dvou diamantů a dvou workbenchů, nebo kraftících tablů. Takže potřebujeme teda získat dva diamanty a teda dva workbenche. Diamanty dole máš. Jo, a já pro ně jdu. Absolutně nevím, kam jsi ty koukal. To je jedno. Víte to, lidi, já to těším. Fakt ne, já tady teď koukám na... Ježišmarja, sporák, umyvadlo, lednici nebo mrazák a cooking table. Dobře. A tam půjdu potřebovat klej, což klej nemám, takže já se zkusím vydat někam, kde k vodě a kde je klej, oka? U vody je, jo, je vlastně... Ve vodě je klej. Já jsem si říkal, jakože kde sakra chci vzít klej. No, jo, v pohodě. Já se půjdu jakoby tam a tím směrem, že tady máme hned vodu. Ok. Ale já mám teda tu knížku číslo 2, jo. Aha. Takže to jako jsem celkem rád. Tak mám udělat ten cooking? No vlastně tu terakotu nemáme. No, já už plně jdu. I když nemáme tady fakt my tady nikde máme klej. Kloníky. Cože? Fakt tady nikde nemáme já, klej. Já nevím, myslím si, že ne. Tak já se ti radši v rychlosti podívám, jo. Protože já už to úplně vidím, že tady Makina se ani nepodívala. Víš to, že... Jo, já mám asi nějaký enchant a rovnou dostávám briky. A ne klej. Jo, tak mám jít k tobě? Jo. Jako mám asi prostě špatnou... Tak to děj rukou. No už jako budu. Jak tam máme krásný dva koníčky. Počkej, proč jsem ti rozuměl mrkvičky? Koníčky. Dobře. A kde máš ten klej? Já jsem ho vykopala. My potřebujeme takovou tu mělkou vodu, že jo? Je. Hele, víš to, že tady máme i loď? A jo. Počkej, já se tam jdu kouknout. Dobře, tak hlavně neumře. Schválně, co to tady je? Grisonka, co to je? Nejce vtipný, pod tou lodí je... No.
je díra. No. Ježíš, má z toho vylizají ty skeletony, tak to nechci. No a tam prostě je vzduch, víš. Jo, aha. Zajímavý. Já mám, ne, mám písek. Ježišmarja, chápete to, úplně nesnáším vždycky hledání kle, když to na něco potřebujete. Tak prostě, když ho potřebujete, hele víš to, že tady máme asi buď to je dungeon, anebo to je spawner. Ukáž. Tady? To je dungeon, si myslím. Myslíš? Tak to jdem zjistit. Já nemám pickaxe. Ježíš, ty nemáš nic. Já nemám pickaxe, prokopej se tam. Voda. Voda, tak musíš ještě dál. Tam nic není. Kopeš málo, musíš víc. Nic tam není, no, prosím tě, hledej klej. Hledej klej, tak mi jdem hledat klej lidi. Ha! Mám klej! Super. Mám klej, jinak já jsem si našla vodu. Nebo jakoby to jezdírku, že jo, chápeme se. A včely tady okolo mě lítají, okej. Okay. Tak všude. Není klej, jo, ale hlavně, že tady je sůl. Úplně jako, to určitě budem, asi to budem používat, jo, ale teďka ji momentálně nechcem, že já ti to tady vezmu. Zároveň se pak portnu dom. Nevíš, kolik ji budem potřebovat? Co nejvíc. Co nejvíc? Ne, fakt ti neřeknu kolik, ale fakt co nejvíc. 48 jo. Zatím mám, ok, tak já jdu hledat dál. Tak ne, už to mám zase. Ona byla jenom naproti. Jo, ale jinak potřebujeme bloky pro info, jo? No já, mě to je jasný. Já se budu snažit, ale... Bohužel bude mi to trvat trošku díl, protože co? Nemám lopatku. Krásně vypaluju ven, do co ty? Já taky vypaluju, a kde seš ty? Já jsem nahoře u té pece, jak jsi tam byl ty předtím. Já jsem u té druhý. Jo. A tak dobrý. A já si říkám, kde ta makina furt je. Dobrý, kolik máš už tý terakoty? Já už to mám nějaký. 3. Mám 13. Okay. A myslím si, že to zatím asi stačí, co jsem se tak koukal. Jo. Takže jestli chceš, pojď mi to klidně vycraftit dolů. Potřebujeme jenom ještě ty čizlový stony. Víš, co myslím. Jo, já asi vezmu, tak i pro ně běž, já vezmu do kyblíku vodu, protože jsem viděla, že budem potřebovat i vodu. A jak se tvořej? Jak to mám vědět? No, ty se dělala minule. Jo, ne, můžeš tam dát klasický vypálený stone. Aha, tak to je jednoduchý, tak jo, tak počkej, já to udělám. Takže budeme mít vlastně základní věc, a to konkrétně, jak se to jmenuje? Cooking table. Tadá, koukej. Krása. Tadá. Krása. Aha, na tom můžeme právě jakoby něco vařit. Jako třeba. No, překvapivě. Juice, omáčku, salát. To jsou zatím teda momentálně recepty, co tam teda jako momentálně máme. Aha. Já udělám rovnou. Počkej. Hodíš tam ještě jeden blok? Jakej? No ten, terakotu. No na. Hoď to na mě, já totiž udělám. Co uděláš? Počkej, jak se to dělá. Sink? Ne, tohle jsem nechtěla. Umyvadlo? Jo, tohle jsem chtěla lidi, jo, já jsem si to spletla. No, jo, umyvadlo chci. Já jsem totiž to tak trochu měnila s... Oh. S troubou a s umyvadlem. Dobře, tak dej to vedle toho jenom zatím, ať víme, jak to, co to jako dělá. Ještě ta ryba v tom! Ježiš, jak to je hnusný. Ano, to hnusný. Jako nic jako nedělá, jenom takhle, že jako voda. Jenom dekorace. Okej. Okay. Co tam teda ještě mám? Jo, prosím tě, lednice je totálně a totálně jednoduchá. Mě nikdy neřekla, že spíš, že se to takhle bude dělat. No právě, takže dvě ty česty máme a potřebujeme dvoje ironové dveře. Což je úplně totálně jednoduchý, vezmeme akorát prostě iron. Mě spíš jako na ten sporák budeme potřebovat černý sklo. No, to bude trošku těžší, no. Musí být černý, nemůže se tam dát i jiný? Hele, vypadá to, že právě musí být, no, černý. Počkej, tak zkusíme. Hele, mám lednici, koukej, hele. Bum, bum. Tlustý. Ježišimare. To je takový, jako dá se říct, že používat i jako čestka. Jo, dá, ale vypadá to fakt super, teda jako takováhle dekorace. Ale já to zkusím normálně top. s klasickým sklem a ne s černým. Okej. Okay. Jestli by to jako fungovalo nebo ne. Dobře.
A jinak teď to koukám, že to je teda poslední věc. Já jsem si myslel, že to fakt černá bude. No, protože potřebovat to černý sklo. A to černý sklo se dělá jednoduše, ne? Potřebuješ jenom inksek. No, jasný, ale nevím, jestli ho mám, počkej. A pokud ho nemáme, tak já jdu zabít jo, nějaký... Jo, mám. Jo, máš? Mm. Tak vidíš. To je jednoduchý. Počkej, jak se to dělá? Inksek do prostředka, jinak kolem do toho dej sklo. Jo. Nebo ty půl bloky, nebo co to je, víš ty, já, co? Dobrý, už to mám. Jo, tak super. No a ty věci bychom potom teda mohli dát nahoru, protože... No takhle, já bych to možná viděl tak, že my to nejdřív vykraftíme a potom to dáme všechno nahoru. Nicméně teda my jsme tohoto teda udělali. A jo, Cooking for Blockheads jedničku jsme za to dostali, zároveň i vajíčka teda nechápu. Maky, chceš vajíčko? No, nechci vajíčko, máš tady dva staky. No, takže vajíčko nechcem. No, takže máme další Cooking for Blockheads, ale ještě jsem koukal, tam je Cooking Part 2. A pak je Cooking Part 3, ale to nevím, co bude vůbec. Ale Part 2 je teda, že si máme teda vytvořit kitchen counter, což je teda jako linka. Divný. Jo, chápem se. A nebo kitchen cabinet, to je taková ta skřínka, která může být třeba nahoře. Já bych dala asi jenom to, aby to bylo jenom dole. Čestky ti udělám. No, čestky máme. Nemusíš vytvářet. A jo, 11. Takže tu terakotu a stone, tak terakotu mám. Ten bude si teda vykraftím. A stone máš? Jo. Okay. Tak. A tu čestku. Ok, kolik mám udělat tohle? Dvě, já, tři? Tři. Mám to vypadá jednu. Jako dobře. Mám jednu. Ale, víš, co neudělám. Aha, ok. Tady Kiko, budeme muset udělat oboje dvoje. Já skočím nahoru teda pro další ty bloky. Jo, to by se hodilo. Ale já to tady položím zatím momentálně. A jako do toho je zase fajn, do tohohle právě přesně zase můžeš dávat další věci. Jako, že to je... Jak moc jich nemám. To je jako ta další čestka, jakoby no. A no, kitchen cabinet, tak je, jo, tu terakotu potřebu a jednu čestku. Takže když tak prosím tě to hoď. Terakota? Já to vykraftím klid, jo. Čestky máš, ale že nemusím. Jo, jo, to je v pohodě. Tak a prostě kitchen cabinet se to teda jmenuje. Mm-hmm. A jinak vyhodím třeba, já nevím, protože už mám docela dost věcí kolem cukr sebe. Cukr dostaneme. Hele, kam to mám dát? Někam nahoru. Hele, uděláme to. Tada. Oh, ty jsou jiný než v klasickém Minecraftu. Co? Gold Lantern, tyhle ty. Ne, já nemám ten jo, takhle pickaxe. To, já si říkám, já co máš na mysli. Lidi, protože jinak jsem úplně jako nahraná. Dobře. Koukej, hele, takhle to tady když tak může být potom, jakoby jo. A máš tam taky prostě jakože čestka. Všimni si toho. Aha. To rovnou dáme sem. Jsem to možná bych si mohla uklidit i ten inventář. Já mám totálně plný inventář. Jsi mi sebrala poťák. A co? Já ho pak uklidím. No, a já koukám, co tady teda máme za další věci. Můžeme si vytvořit maky toaster. Dobře. Je to pomocí 4 ironů, lava bucketu, aha, button a iron trapdoor. Lava bucketu, jo, no ten jsem tady jsem měla lávu, ale už to není. Počkej, možná vzadu budu mít lava bucket. Dobře. Já tak nemám. Takže budu spíš muset skočit asi někam jako do podzemí. Jo, tak to snad není problém, ne? No. Já si tak říkám, že já jsem tady sem doteď neudělala žádný jakože vlez do podzemí. Dobře. Je fajn, že tohle jsme nezazbírali vlastně všechno v dungeonách a tak, no. Ano. To nevadí. No, buď ten toaster dělat nemusíme, počkej, nebo... Počkej, ne, já mám vlastně lávaj kousek tady od nás, někde nahoře, myslím, ne? Dobře. Tímhle tím spěrem někam. Tak se potom koukni, no. No, už tam běžím. Jasný, měla jsem pravdu, vidíte to, tamhle hezky láva. Takže já si připravím bucket, stačí jenom jeden? Jo, jo. Dobře. Už tam běžím, maky utíkej. Já teďka jenom koukám, pak no. Tady máme dokonce vykraftit nějakou krávu v lahvi. Jo, na to jsem taky koukala právě. A říkala jsem, že to je dost divný. Ale já to koukám, jak se to sakra kraftí. Tak jo, je teda debilní, že musím až nahoru. Ale to nevadí, jak se tam dostanu. Jo. Hele, když vezmeme... Au. Když vezmeme mlíko,
jedno dřevo a jinak samý sklo, tak můžeme právě vytvořit nějakou takzvanou milk jar, se to jmenuje. A když to potom dáme na krávu možná, tak bude mít krávu v lahvi, jo. Tak jo, mám teda tu lavu a najím se. Tak chceš potnout? Ne, dobrý, já už jsem doma. Pozdě. Tak, tady máš lavu. Děkuji. Jak se prosím tě dělá trapdoor? Na co chceš trapdoor? No to potřebujem. A co chceš dělat toaster? Jo, ironovej trapdoor. No. No, 4 irony. Aha, já jsem si myslel vždycky, že se z toho dělá nějaký ironovej krafták, nevím proč. Možná asi z jiného, v jiném modu by to asi teoreticky šlo, ale možná spíš bloky možná by byl lepší. No, já se tady na to jen koukám, jak se to sakra kraftí, potřebuji teda lávat malé. A teda ironovej krafták by vypadal dost dobře. To jo, hele, potřebuji button ještě. Mám. Prázdnej, že jo? Jo, klasický button. No vždyť jo. Ne. Jo, ale ty chceš, pardon, dřevo. Pš. To je bucket, ne, ano. Ne dřevo, já chci prostě stoneovej. Tady máš stone vedle sebe. Ježišmarja, tak stone mám taky. to jsem nevěděla, že se dá. Šup. Cože to chceš? Button. Jo, počkej. To se dělá... Že ho tam dáš jenom. To je všechno. Ale já potřebuju stone, že jo. Díky, máš před sebou. Ale já ho nevidím. Díky, před tebou. Dobrý, už ho mám. Jinak jsem teďka přišla na dost zajímavý objev, asi jste to teda vyviděli, já teda ne. Máš kabel u sebe? Ne. Zkus ho dát do kraftáku. Nebo k sobě do kraftáku. Body part template. Hustý, co? Co to se nevěděla, nevím. Ježišmarabej, hustý, a co to je, nevím. A jen... Hele, nemáme náhodou chleba. Máš tamhle, budeš mít vít. Že bychom si právě udělali to, opečenej. A myslíš si, že to jako bude fungovat? Tak jako musím to zkusit, ne? Ježiš, to je moc náročný. Jo. Ježiš. Jo, a pozor, chleba se tady dělá asi úplně totálně jinak, takže asi... Jo, dělá, nevím. Potřebuješ... Tak na to kašlu. Dobře. Dobrý, tak tyhle základní věci do kuchyně máme, ne? Jo, já bych to možná přesunula nahoru. Můžem. Já jenom teda, jo, podle mě můžu být nějaký fruit basket, spice rack, tool rack, ty mi přijde to na ně kraviny. Já jdu zkusit ještě udělat mléčnou... Mléčnou krávu? Jo, no prostě tu krávu v té lahvi. Aha. Tak když tak ty věci teda tam nahoře nějak nadizajnují podle svého, jestli chceš. Jo. Já jsem teda zvědavý, jestli teda dostanu tu krávu do lahve nebo ne, tyjo. Hele, krávy máš venku. No, teď jo? Nevím, no. Nevím, mně to přijde strašně teda divný. Dostat krávu do lahve? Ty nechceš mít krávu v lahvi? Ani ne. Můžeš jí říkat Gertruda. Dobře, já bych to udělala asi tady, protože tady bude takový jako hezký výhled. No to teda nevím, jestli bude hezký. Víš co, Václave, to sticha. Kde máme prosím tě to sklo? Kde má být sklo? No, kde má být sklo? Kde má být sklo? Tady mám ho. V sandu. Dobře. Mám to. A co ještě potřebuji nahoru? Jo. S tou jednou to vypadá fakt divně. Jak jako s jednou? S jednou poličkou nebo s jednou tou skřínkou nahoře. Dobře. To vypadá fakt divně. Tadá. A venku zase... Takhle jako, pak bychom jako dodělali takhle rohovou. A tohle bychom trochu teda posunuli, jo. Hele, takže mám milk jar. No. A jdu teda pro nějakou krávu, jestli to teda půjde, tak se na to fakt zvědavej. Člověk, já na to budu koukat, jo. Můžeš. Už tam běžím. Dobře. Prosím, ať seberu krávu do lahve. A nějakou hezkou. Někdo jedno. Lez tam. Pre jasená. Počkej, to jsi to jako položil na zem nebo co? Provides milk to recipes. A jak to jako funguje? Já nevím, ale je to celkem komický. No, na to koukat. Já koukám na ty questy, právě tam je jako napsáno, že máš... Tam je envilka... A musí být ta kráva jako dospělá? Nemůže být třeba tele?
Tam je, jakože v té láhvi tam, tam je ale namalovaná klasická kráva, jo, tak počkej. Klasickou tam máš taky. No a nic to nedělá. Což se divím. Vůbec nic to nedělá. Mm. Takhle asi nic, tak prostě asi mít krávu v láhvi nebude. No, okej, okay. Myslím si, že to není ani jako náš, je, náš šálek krávy mít krávu v to. V láhvi? V láhvi. Jo, ty už to tady udělala. Jo. Tak ty máš lahev. Já skočím dolů ven do pro dva diamanty, jestli je nemáš u sebe. Ne. Mám emeraldy, ale diamanty ne. Okej, okay, a uděláme ten level 2. No, a proč? A proč ne? A k čemu tě díka už ho dělal? Aha, a já to ale nemám odkliklý. Tu knížku. Tak jo, to je trojka. Ano. Aha. Aha, tak jdem dělat trojku. Nevadí, Marky se trochu sekla. Ne, je to dvojka, máme vycraftit dvojku, ale Cooking Park trojka to je. WTF. No to je jedno. Počkej, kam jsem dala tu knížku? Že jí dala do lednice. Já ji mám u sebe, jestli chceš, jednu jaký no, svojí. No teď já už tam běžím. Tady, kde ti hodil. Ne, já chci tu svoji. Ježíš Maria. Maky prostě jí dala jenom jinam. A počkej, dám craftingy, takhle dva. Dva, ne, takhle byly dva diamanty. A teda, tak. Tadadadada. Super. A nevím, k čemu to je? Nevím. Ne, nevotevřou se nějaký nový nevím, recepty? Nevím, já nevím, jak vypadala ta první. Ale mi přijde, jako kdyby se nic neotevřelo novýho. Jo, a mám milk bucket shake. Hmm. Co jsem to teďka řekla, no, to je nevím, jedno. To je jedno. To je jedno. No nic, tak asi no máme to já si myslím, že tady jsme to mohli ukončit. Jo. Wow. Missile. Jsem nějakou zase tuhletu věc, ale tuhle už máme někde dole, jsem viděla. No nic, příště buď budeme pokračovat teda v tomhletom, nebo se zase někam podíváme. Možná zkusíme udělat ještě tu krávu. Mě to zajímá, jestli to fakt bude nebo ne. Třeba no. To Venda dělal blbě. Cože? No, stát se to může. Okej, lidi, mějte se krásně a uvidíme se v dalším videu, takže čus.